Zdravím, moje jméno je Ogica. Vítám vás u dalšího dílu Ogicových dobrot. Dneska tu mám speciálního hosta Petráčka, Peťkola a tamhle nějaký random týpek ze Slovenska. Kluci, co to tady děláte, vole? My tady recordingujeme. Dobře. Dneska vám předvedeme, jak profesionálně připravit pizzu. Takže se pozorně dívejte. A jdeme sakra na to. Tak, jako základ je... Můžu? Pomož mi, pomož. Zabij ho! To balil nějaký... Do něj! Ale si zab ho! Počkej, to půjde. Tak, já si věřím. Je to otevřený! Dámy a pánové, základ je nějaký základ. Takže my jsme si připravili profesionálně připravené těsto, které jsme, na čem to budeme servírovat. To hodíme na ten? Počkej. Tu jsme si koupili, že profesionálně podklad, hej. Ten to nemusí. Já už jako nejsem hladný, hej. Máme tu 4 pici a musíme něčím začít. Petráčku, co jsi našel? Našel jsem nějaký takový špagety, nebo co to je, takový nudle. A já se to tady pokouším celou dobu otevřít. Šup do toho, pojď, já ti pomůžu. Ne, zav ho! Já bych tam dal ještě takovýhle jogurt. Jo, potřeme to, musíme to potřít. Musíme to potřít, aby to bylo takový hladký. Tak Pivko, dovolím ti. Můžeme to tam takhle kidnout, jo? Není to zle. Dámy a pánové, musíme to tam takhle kýknout. Musí vidět na všechny 4, takže tady máme nějaký dressing, tady máme dressing a... A takhle to ještě musíme zamíchat. Tady máme nějaký dressing, výborně. Já si tam dám takhle. Všichni si tam nasypte dle vaší libosti. Je fakt, že ne? Musíte, tohle je prostě základ společně s tím těstem, který jsme si připravili. No jo, to Joey, když se nepozerám. Takhle si myslím, že je to dobrý. Ježiši Kriste, Jujky. Mimochodem, mají to být 4 pici, jak se mi vidíte, doufám, že je to tady poznat. Každý jídlo se musí nějakým způsobem opepřit, takže... Takže jsme si koupili takovýhle parádní, hej, není to reklama možná. Takže tu máme chili, aby jsme si to trošku zpříjemnili. To není dobrý nápad, ale to půjde. Pivčo, nasypte libosti, pojď, na každýho. Na každýho? Ne, Pivčo, ne! Pivko, to druhý je moje, jo? Pojď na toho! Pojď do baga. Jerem, ej, si ven to tam! Extra. Pivko, to je moje. A vosa na zách. Hej, to se mě měla zpomínit. Hej, to bylo brečet. Burman Pivčo ví jak na to. Jelikož máme všichni rádi chipsy, tak jsme koupili i chipsy. Otevřeme. Výborně. Jak se ti to povedlo? Máme tady teďka bramburky. Ňami. To čo si? Pivčo si to už dáme nějaký jeden. Dajte si hoši, to je pro vás. Chtělo by to nějaký joke, tak by to chtělo nějaký joke. Ale to štědí, jako, bude tam vela toho. Smažíme, dámy a pánové, to taky k tomu patří. To si nejsem úplně jistý. Já už máma volala na večeru, já už musím... Koukněte na to. Taky hovno spadlo na nás. Máme tady nějakou výbornou paštiku, do každého dáme trošku. Samozřejmě, důležité je to osolit, takže nebudeme to přehánět. Nebudeme šetřit. Přehánět. Já si tam nasypím. České způsoby, hej? Ale fakt jako něžně, ať se to dá jíst. Říkám něžně, no prdele. A co to vůbec, to je sůl? To je sůl. Výborně. To je kreten. Nejdůležitější bod je to všechno ochutnat, takže tady nesu Péťovi pizzu, tady máme Péťovi pizzu, dobrou chuť přeju a Petráček dostal pizzu a my vám společně s mými kamarády přejeme dobrou chuť. Dobrou. Nevystrhneme to už. To co? Oh. Tak pohodě, ne hoši?
Tady nás dneska jako svině. To točili bokou nápad. Já končím. My vám děkujeme, že jste se koukali. Doufáme, že se vám nový díl Ogicových dobrot líbil. Pokud se vám líbil, nezapomeňte sem dát like a pro další díl 20 000 lajků. 5 000 lajků. Abyste si u nás nemysleli, že jsme nějaký kuligáni, tak jdeme rozhodně uklízet. Takže Péťo, ukaž, dej nám tričko. Vymetáme to tady.